Jednou z nejčastějších otázek, co slýchávám, je, kde vlastně bydlet na Bali. Možná si mi říkáte, že Bali je malý ostrov a že úplně někde budete bydlet. Ne, není. To není stejné jako v Praze a v Brně. To jsem asi neměl říkat. Nicméně, v Praze i v Brně máte velmi podobné dopravní prostředky, obchody, restaurace, kina, prostě skoro všechno. Ale na Bali se ty části odlišují. A díky tomu je to Bali zajímavý tak, jak je. Tak jo, nebudeme to zdržovat a pojďme se vrhnout na samotné video. Pojďme si to Bali nejdříve rozdělit dle světových stran. Nejvíce zeleněný a nejvíce moderní je jejich Bali. Zde najdete například kavárny, kina, obchodní centra, restaurace, luxusní kluby a fast foody, například jako McDonald's a KFC, což mě jako poprvé, když jsem sem přiletěl, strašně překvapilo. Oproti tomu je sever, jako kdybyste se vrátili 20 let zpátky do minulosti. Tam můžete zažít opravdový Bali. Stojí to za to ten sever navštívit, ale kdo má rád komfort na dlouhý pobyt, to není. Jelikož na jeho ubývá místo na další stavění, projdy se postupně přesouvají podél pobřeží na západ nebo na východ. Například pojďme se podívat na známé Canggu. Před 10 lety vůbec neexistovalo. Tady máte nějaké fotky porovnání s roku 2012 a současnost. Neboli 2019, což mi přijde, že nedávno, ale už není. Nebo na východě, kde se kolem Candási staví velké luxusní rezorty, plánuje se velká přes 10 km dlouhá pláž a nebo další velký projekty. Pak tu máme střed Bali, který je známý svou kopcovitou krajinou a považuje se za srdce kultury právě na Bali. Ale už to nebudeme zdržovat, pojďme se nyní podívat blíže na jednotlivé části a řekneme si, kde vlastně bydlet, co navštívit, abyste si svoji dovolenou či pobyt užili tady na Bali co nejvíce. Začneme jihem, který mám osobně nejraději. Charakteristika jihu jsou krásné dlouhé pláže, krásná voda a super vlny. Je to úplný ráj pro surfaře. Úplně dole na cípu jihu je část zvaná Uluwatu. Pro zajímavost, Ulu znamená cíp pevniny a Watu znamená skála, což krásně definuje tu danou oblast. Též se v Uluwatu nachází jeden z nejznámějších chrámů Pura Luhur, což právě stojí na hraně útesu. Můžete zde zažít i lokální zajímavý tanec. Nusa Dua, trošku vedle od Uluwatu, už zde žádný útes nenajdete. Jsou tu krásné pláže opět a hlavně tady hodně luxusních rezortů. Například Kempinski, kde jsem osobně byl a velmi mě překvapilo, že tam byly i na pláži velbloudi. Jsem poprvé v životě viděl velbloudy a to jsem viděl ještě na Bali. Wow. Pojďme si teď trošku shrnout ten úplný jih Bali, jak je Uluwatu, Nusa Dua, potom i trošku Sanur. Ta část je super pro rodiny a hlavně pro ty lidi, kteří nechtějí být v tom rušném prostředí, v tom městě. Jsou tu krásné vlny, je to úplný ráj pro surfaře, krásné pláže, super potápění tam i. Nachází se zde i největší socha v Indonésii jménem Garuda Vincu Kensana. Divný název, že? Najdete zde i Savaju, což je velmi vyhlášený celosvětový klub na hraně útesu. A hlavně je to i kousek od letiště. Pojďme se přesunout trošku na sever, ale jsme stále na jihu. Vítejte ve městě, v rušném prostředí. Nejdřív vznikla Kuta, potom Seminyan a potom nedávno Canggu. Jak už jsem zmínil, posouvá se to pomalu dál a dál. Lidé asi tomu městě nejsou moc spokojení, tak staví dál do většího klidu, do klidu, ale on tam už tam potom za pár let nebude, tak staví dál. Co vy víte, třeba jednou vznikne nějaká část jménem Lukášovo království. Jako moje království. V Kutě se mi žilo mý první 3 měsíce na Bali. Asi neuděte stejnou chybu jako já, protože když jsem jednou surfoval právě v Uluwatu, tak jsem potkal na surfu jednoho Čecha a když se mě ptal, kde bydlím, a já mu řekl v Kutě, tak jsem mi vysmál a zeptal se mě, v té Špíně? Já jsem neměl co odpovědět. Ano, je to celkem Špína. Ale to je celý Bali, hej. Špinavý, trošku opuštěný a prý je tu větší procento krádeží než normálně. Ale abych Kutě úplně nekřivdil, po covidu se sem turisti trošku vrátili.
hlavně k pobřeží a k oblasti kolem Beach Walk, což je obchodní centrum, kam já taky chodím. Jestli chcete hodně ušetřit, Kuta je pro vás. Je daleko levnější než Seminyak a Canggu. Nicméně, já si myslím, že na Bali existují lepší místa, kde žít levněji. Nicméně, Kuta je party město, surfuje se tady a když jste hlavně začátečník, ty vlny pro vás budou super. A dejte si bacha v období dešťů, jelikož déšť smeje všechen bordel a plasty z hor přímo do oceánu a potom se to vyplaví na pláž, hlavně v Kutě. Jo, takže surfujete mezi odpadkama, mezi plastama a je to fakt nechutný. Sice každý ráno jezdí velký traktory a sbírají ty plasty z té pláže, ale z oceánu to úplně nevyčistí. Seminyak, část nad Kutou, směrem nahoru. Jestli máte rádi luxusní život, je to pro vás, jelikož zde se nachází luxusní restaurace, luxusní kluby a luxusní život obecně. Ale už je to trošku dražší. A hlavně na Silvestra to stojí za to. Na Silvestra jděte určitě na tu pláž u Seminyaku a u Kuty. Ty výhledy na ty ohňostroje jsou naprosto boží. Canggu, surfařská vesnička. Nyní už to sice vesnička úplně není, ale pořád se tak jmenuje. Hodně kaváren, nachází se zde i vyhlášený Beach Club Finns. Tohle místo je velmi populární mezi digitálními nomády, lidi, co pracují online, tak jako já. Spousta posilovaný kaváren, restaurací a prostě příjemná atmosféra. Takže jestli chcete jít ráno na surf, potom do kavárny pracovat a potom třeba večer do posilovny, je to super místo pro vás. Ale možná si říkáte, Canggu jsem nějak úplně boží místo, že musíme tam jít. Je to menší negativum, menší, možná trošku větší. Je to velká doprava. Normální cesta, co byste jeli třeba 15 minut autem, jedete klidně i hodinu. A to nekecám. Naštěstí já jezdím na motorce a jezdím po chodníkách. Ale i tak je to prostě tady zasekaný a jezdí se tady pomalu díky té husté dopravě. A kvůli tomu se právě hodně lidí přesouvá různě úplně do Uluwatu nebo někam do středu Bali. Se dál od tohletoho rušného místa Canggu Seminyak Kuta. Tak jo, a mraz říkáte. Ale Lukáš, ty jsi zapomněl na jedno velmi známé místo, který se jmenuje Ubud. Ne, nezapomněl, jdeme na něj právě teďko. Ubud se nachází ve středu Bali. Yes, modli se a miluj. Eat, pray, love. Viděli jste ten film? Je to hollywoodský film, který se právě natáče v okolí Ubudu. A ten název krásně popisuje tu atmosféru tam. Jestli se chcete uvolnit, zažít masáže, jógu, vidět rýžový terasy, zažít míň horka a hlavně ne tak rušný prostředí, jako právě v Seminyaku a v Canggu, jděte do Ubudu. A pokud pracujete online, nebojte se, je zde taky rychlý internet a spousta kaváren a coworkingu. A teď jsem za trošku zapomněl, v Canggu je hodně coworkingu taky. Coworking space je takový místo, taková budova, kde má takový kanceláře. Pracují tam digitální nomádi u spolu. Vlastně jo, velký stůl třeba nebo různý stoly a prostě lidi tam přijdou a pracují celý den. Něco jako vlastně taková kancelář. Otevřená kancelář de facto. Východ Bali, Canedasa. Možná si říkáte, kde to jsem, že mám hezký pokoj, že? Jsem právě v Mangisu, kousek od Canedasy. Zkoušel jsem toto video natočit právě na balkóně, ale byl strašný vítr. Tohle je jedna hodina, ale tak je dostat. Tak jsem se přesunul do pokoje. Východ Bali je klidný. Zatím. Jsou tu krásné pláže, je tu safari, jsou tu sopky jako Batur a Agung, na který doporučuji vyšplhat, spíš doporučuji Batur, ten je lehčí. Vycházíte ve 3 ráno, abyste stihli krásný východ slunce. Ovšem pokud nemáte smůlu jako já a vidíte jenom mlhu, anebo Agung, trošku těžší, vycházíte už v půlnoci, abyste to stihli. Velmi známé místo na východě je Amed. Místo, kde se hodně rybaří a potápí se. Sever Bali. Pojďme se vrátit zpátky do minulosti s Lešem Marešem Nete. To je něco jiného. Ale pojďme se vrátit zpátky do minulosti. Jak jsem už zmínil, když jdete na sever, uvidíte staré Bali, jak tady vypadalo, než my, cizinci, přišli s velkými penězi a začali tady stavět.
a investovat. Jo? A největší tahoun na severu bude Lovina, místo, část, kde se nachází delfíni. Ještě jsem ty delfíny neviděl, ale plánuju to tam. Musíte vyrazit brzo ráno, protože největší šance, že ty delfíny uvidíte. Na západě je národní park a trajekty na další ostrov Java. Kam jsem shodou okolností minulý týden jel s kamarádem na motorkách a těšte se na videa, ty by měly vycházet příští týden po tomhle videu. No jo, a tolik zajímavý míst. Lukáši, co si máme vyprat, kde máme bydlet? Ještě jsme se tomu úplně nedostali. Dobře, nebojte se, jdeme na to právě teďkon. Pokud plánujete bydlet na Bali delší dobu, doporučoval bych vám za prvé Semňák, luxusnější městská část, nebo Canggu, surfařská vesnička, spoustu kaváren, dobrá atmosféra, hodně digitální nomádu, já tam sám bydlím teďkon. Nevýhoda Semňáku a Canggu, jsou to dražší části. Nebo Uluwatu, Nusa Dua, úplně ten jich dole. Ráj surfařů, není tam tolik rušno, menší doprava a možná trošku i levnějc. Ubud, střed, menší teplo, kultura, větší relax, dál od rušného města. Nusa Dua či Sanur, více rodinná část bych řekl, ale stále krásné pláže. Pokud jste ale na Bali jenom na krátkou dobu, ne, škoda, že nevadí. Doporučoval bych vám projet celý Bali dokola. Začal bych tím, že vlastně přijdete na Bali. Potom bych se ubytoval například v Semňáku. Tam bych byl pár dní, zažil bych tam tu party, luxusnější městskou část. Potom třeba i navštívil Canggu, ale potom hlavně se přesunul do Ubudu. Tam bych byl pár dní, viděl bych tam ty rýžové pole, šel na masáže, na ký modlitby. Potom bych třeba jel do té Loviny, na ty delfíny, na sever, z Loviny do Amédu, tam bych třeba šnorchloval, tam bych se moc nezdržoval, je bych dál, po cestě je super hodně věcí, do Chandasi, Mangis, přespal bych tady v tomhle rozhledu, no escape, hezky, že hodně lidí to dělá, a odpočinout si tady na pár dní od té cesty a potom se vydat směr Uluwatu, Nusa Dua, na surf a tak dále. A potom to máte kousek zpátky na letiště. Easy peasy, že? Lemon squeezy. OK. Doufám, že vám toto video pomohlo. Jestli máte nějaké otázky, dejte vědět do komentářů. Já vám odpovím co nejrychleji a pomůžu vám s vaší dovolenou. A vidíme se příští týden u super dalšího videa od Super Lukyho a čau.